Zdravím všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Připravili jsme si pro vás článek s názvem Dáváte si na nový rok předsevzetí? Přišel nový rok a vy si říkáte, chci se změnit. A dáváte si předsevzetí typu, chci přestat kouřit, začít víc cvičit nebo brzy vstávat? Jsou to otázky, které vás děsí, protože byste chtěli mít lepší život a rádi byste chtěli změnit své návyky? Pevně věříme, že vám pomůže tento článek. Odkaz na článek naleznete pod tímhle videem. Hezký den.